Zítra mě čeká maturitní slohovka z angličtiny, které se docela bojím. Celkově se slohovek bojím, protože nejsem slohově nadaný člověk. Jsem teďka dorazila domů ze slohovek. V angličtiny mám dobrý pocit, protože mi i sedlo docela téma. První bylo vypravování o našem nejvtipnějším zážitku z celého života. Druhé téma bylo napsat e-mail pro kamaráda, ve kterém píšeme, co bychom chtěli za dárek od něj. Takže je 3:45 a já jsem celý odpoledne nic nedělala, protože jsem úplně vyčerpaná. Mám šílené, jak teče v nohou a je mi slabo. Přes měsíc v nemocnici, kde mi teda potvrdili jak psychogenní epileptické záchvaty a taky funkční neurologickou poruchu. Takže teďka je to i pro mě náročnější z hlediska chůze, protože nedokážu normálně chodit, potřebuju i chodítko. Slovka z češtiny byla lehká, alespoň pro mě. Vybrala jsem si vypravování a seděla jsem u okna a viděla jsem tam hlouček lidí a pak už jsem to měla dopisovat. Takže já teď udělám didaktický test, který musím udělat před každým doučováním z češtiny, které mám na přípravu k maturitní zkoušce. Já jsem dodělala didaktický test češtiny, dělala jsem z podzimu roku 2022, z roku 2024 a 2023 už mám vyplněné, takže
dnešek. S tím, že musím udělat úkol do ruštiny, zápis gramatiky a do účetnictví doúčtovat jednotlivé účetní případy. Před 3/4 hodinou jsem omdlela. Vlastně ne, že bych jako spadla, už jsem cítila tu auru, což je vlastně stav, který mám třeba před záchvatama nebo před tím omdlením, prostě takový varovný příznaky. Tak jsem si lehla takhle na stůl. A čekala jsem, odezní nebo přijde ten kolaps. Nakonec teda přišel a zvládla jsem to. Jenom chci vlastně ukázat, jak u mě ta funkční neurologická porucha se projevuje. To vstupu má i vlastně jsem tady do blogu dávala, že jsem měla auru na psychoidní epileptický záchvat, tak tím opravdu nechci zbuzovat žádnou lítost, nic takového, jen prostě chci ukázat, jak může se projevovat u někoho ta funkční neurologická porucha.